He is a hero. Dobré den, přátelé, je pátek 26. dubna, 9:30 dopoledne a já vás vítám u svého nového projektu, kterým je Degustátor v ulicích. Jak všichni víme, růžová vína by se měla konzumovat do jednoho, maximálně 2 let stáří. Já tu mám dnes Francesku 2010 z vinařství Hort a vína z vinařství Hort jsou vyhlášena svojí kvalitou. Takže my dnes ochutnáme, jaká bude Francesca. Dáme vínu možnost, aby se nám v lahvi nadechlo, otevřelo a jak říká sám inženýr Hort, abyste se stali skvělým degustátorem, musíte se řídit jedním pravidlem. A to je pít, pít a nepřestat. Já mohu. I po takové době je růžové víno vynikající.